televize Barrandov uvádí Otec Braun. Paní Rozhauptnerová, o tohle si neříkal. Jelita a jitrnice, čerstvé ze zabíjačky, s pořádnou dávkou majoránky a k tomu kysané zelí. Aspoň jednou za týden, ať se ten náš mučedník nacpe. A nejste na něj až moc hodná. A proč ne? Ještě nedávno jste mu sama říkala, že by měl zhubnout. Jo, nedávno. Jenže teď mu to nařídil biskup. A to je co říct. Ovšem, jestli Braun někoho poslechne, tak jenom mě. Jak praví jeden významný muž víry? Náboženství a matematika jsou vyjádřením téže božské exaktnosti. A k ní, milí bratři, patří také ctnost, kterou zveme dochvilnosti. Ta sice není božská, ale za to velmi důležitá. Drahý pátere Pankráci, tvůj pozdní příchod budiš ti odpuštěn. Nad páterem Bernardem drží ochranou ruku náš opat. Avšak opakovaná chyba pátera Boniface... A platí i v klášteře. ...bude mít následky. Otče Převore, prosím. Opozdil se vytrestá sám život. Silencium. A ne, váš opat. Proč vlastně nemůžu nikdy ty Braunovy zprávy číst já? Netajíte mi snad něco? Ne, jak jste na to přišla? No tak si pospěš. Ida domina moriturite salutat. Cože? Na smrt jdoucí tě zdraví. Otec Braun říká, že mám něco udělat pro své vzdělání. Vždyť ty nemáš v hlavě kouska rozumu. Tak proč zrovna ta latina? Pane, já vím, že není bohulibé ulice zemše, ale tahle je dnes už moje třetí. A já potřebuju něco sníst, jinak umřu hlady a to bych tě pak už nemohl velebit. Pane, pochop mě, pochop mě. Pane, můj žaludek strádá. Kolik je vlastně hodin? Aj, hodinky mi sebrali ti asketové. Ale můj žaludek je nepotřebuje. Ten přesně ví, kdy je čas k jídlu. A teď je čas k jídlu. A ti dole taky vědí, kolik je hodin. Oh, to je těžká výslužka. Pane, už brzy tě budu velebit s novou energií. Tehdy k němu přistoupil pokušitel a řekl si-li syn Boží, proměň toto kamení v chleby. Matouš 4:3. Milichu, s tebe mluví sám ďábel. Vy půjdete cestou dolů. Pankrát, smrt v klášteře. Chceš se na to, že bys šel hledat si jako bem ve vinici? Ano, já to zvládnu. S pomocí Boží. Aha. Vy, faráři Braune, a ty, Bernarde, za mnou. Ale proč takové pozdvižení? Jsem přesvědčen, že Bonifácus se za chvíli sám objeví. Ta listonožka taková poběhlice. Bernarde, ona se jen... prosím tě. Má ve městě přítelkyni? Tak proč nehledáme u ní? Ale
To jsou hloupé řeči, už je nechci slyšet, přestaňte. Ne, biskupův vůz. Co tu chce? Biskup jede za opatem. A proč? To netuším. Soustřeďme se na pátrání po Bonifácovi. Tak to nevím, já ho neviděl. Můj milý příteli, že spěl něčím rozptýlen. To je vyloučeno, Ansgar. Dobře víš, že mě nikdo neproklouzne? Ani dovnitř, ani ven. Otče opate, tak bože, jakže se jmenuje? Nikodémus, pane biskupe. Drahý Nikodéme, jak rád vás vidím. Biskup Hemelra, vítejte v klášteře na Maríněska. Páter Andrea, svůj tajemník. No, kam už zase zmizel? Pane biskupe. Monsignor Mílich má pravá ruka. Bůh pozdraven. Co se tu děje? Vidím, že bratři jsou z toho rozčílení. To snad není třeba. Postrádáme jednoho z řeholníků. A tak? Jsem přesvědčen, že se proto najde prosté vysvětlení. Smím vás pozvat dál, prosím? Ano, ovšem, drahý Nikodéme. Toto je jedna z nejtajuplnějších knih, jaké kdy byly sepsány. Confessiones Fideles, zpověď věřícího z roku 1455. Byla dlouhá léta považována za ztracenou. Předchozí majitelka této inkunábule zemřela velmi mladá a naštěstí veškerý svůj majetek odkázala naší církvi. Pokoj její duši. Ve své závěti stanovila, že tato mimořádná vzácnost nesmírné historické hodnoty může být uložena pouze a navždy v jediné knihovně na celém světě. A proto jste si tedy vzpomněl na nás. Knihovna zdejšího kláštera má světovou pověst. A kdo jiný by dokázal lépe vyplnit poslední vůli zůstavitelky než vy a vaši bratři? Poslední vůli? Aby Confessiones Fideles, které byly sepsány ve středověké vulgární latině, byly převedeny do naší, jak říká Goethe, tak milované němčiny. Aha. A váš páter Bonifácius nás již dávno dostatečně přesvědčil o svých nemalých schopnostech, když přeložil kumránské svitky. Byl to majstrštyk. A zajistil vám tím světové uznání. Ano, ano. Papírové svitky od Mrtvého moře. Páteru Bonifácovi přitom asistovali páter Pankrác a páter Andreas. Bravo. Děkuji, excelence. A kde je vlastně páter Bonifácius? No, to kdybych věděl, tak bych ho nehledal. Ach, tak. Jak praví písmo? Měl jsem hlad a dali jste mi najít. Vido, pane Schmidt. Excelence, to jsou moje sušenky, sebral mi je. Nepřijel jste mě osvobodit? V písmu stojí psáno, neznáme dne ani hodiny. No, možná je jedna možnost, jak byste se odtud mohl dostat o něco dříve. Bibli, určitě se vsadí. Mílichu? Vida. Dobře, excelence. Když to nebudete vědět, dáte mi i hned kulinární svobodu. Ano, ano, jistě. A když budu vědět? Kdybyste to věděl, excelence, to by bylo jako vyhrát 3x po sobě hlavní výhru v loterii. Ale přesto, Kvído. Když to budete vědět, zůstanu v té hladomorně 20 let. No tak jak tedy zní slovo boží? Měl jsem hlad a nedali jste mi najíst. Žíznil jsem a nedali jste mi napít. Mílichu. Já nic neřekl. Nenapovídat. Tohle znám. To přece znám, pane bože. To je má... Marek. Lodar. Lodar? Jako Mateus? Mm-hmm. To je přece fotbalista. Mílichu. Mateus. Matouš. No to je přece jasné. Mílichu, zrádče. Mateus přece už čtvrt století nehraje, že? Čtvrt století nehraje Mateus. Měl jsem hlad. To bude Matouš. 25. Matouš 25. Mílichu, už mu to řekněte celé. Našemu biskupovi vy nesaháte ani po krk, faráři Braune. 40. Matouš 25. 40. 41.
Matouš 25, 41, excelence. Máte velikost límečku 41? A mý lichu, jenomže to bylo před mou dietou, tenkrát jsem... Jo, excelence, před dietou jako po dietě. Aspoň vidíte, jak to dopadá, když člověk zhubne. Půjdu si zbalit. Našemu Kvídovi je nějak moc do skoku. Zřejmě. Ctihodný pane biskupe, monsignore, smím se vám představit. Já jsem páter Ansgard, převor kláštera na Maríně skále. Co pak máte na srdci, pátere Ansgarde? Mí bratři mě požádali, abych se optal, zdali by mohli využít vaší návštěvy a svěřit své hříchy uším tomuto klášteru cizím. Všichni bratři? Velice jim na tom záleží. No, šlo by to, mýlichu? Za 2 hodiny máme schůzku. U Krejčího? Ne, u Krejčího? No tak, mýlichu. Nebudeme přece propadat hříšné marnivosti, když bratři touží ulehčit své duši ve svaté zpovědi. Drahý pátere Ansgare, povězte svým bratřím, že jsem jim samozřejmě plně k dispozici. Velké břemeno zdejší hříchy jistě nepředstavují. Dávám ti rozhřešení ve jménu Otce, Syna a Ducha Svatého. Amen. Amen. Jako pokání ti ukládám 3x zdravas Maria a 2x Otče náš. Děkuji, pane biskupe. Jdi s pánem Bohem. Zrovna jsem chtěl... Ve jménu Otce, Syna a Ducha Svatého. No tak mluvte. Ve jménu Otce. I Syna, i Ducha Svatého. Amen. Amen. Otče, spáchal jsem hřích. Někoho jsem zabil. Farář Bram, co děláte v téhle cele? Dívám se, jestli se Bonifácius nevrátil. Hledají ho. No a vidíte ho tady? Musíme jít, nebo tu chcete zůstat? Jeden sáskaři. A koho jsi zabil? Udělte mi rozřešení, pane biskupe. Lituješ svého činu? Stalo se to z příkazu božího. Takže nemám čeho litovat. Jen Bůh mě může soudit. On mi to přikázal. A pokud si to bude přát znovu, budu v jeho jménu jednat i příště. Co prosím? Ano. Klidně zabiju znovu. No tak. Dejte mi rozřešení, nebo vás Bůh zatratí. No to nemohu. Musíte, pane biskupe. Když nelituješ, nemohu. Otče na nebesích, slituj se nad tímto hříšníkem, který ve tvém jménu zahřešil. Biskup Hemlrát, kam pak ten spěch? Já hledám. Žádné obavy, však mi pátra Bonifácia najdem. Ne, chci Kvída. Kvída? Faráře Brauna. Aha, no já slyšel, že nás opouští. Jenomže... Omluvte mě, prosím. Stát! Kvído, stát! Moment! Nastupte! Musím s vámi mluvit. Už zase sáska, pane biskupe. Všeho do času, mý lichu. Co to má znamenat? 11. přikázání. Nestrkej svůj nos do záležitosti cizích lidí, milý Šmite.
Milosrdný bože. No to je hrůza. Vy, Guido, musíte toho vraha vypátrat, protože... Dobrý bože, kdyby se to rozkřiklo, ten skandál by mohl ohrozit mé jmenování kardinálem. Žel bohu, mám ruce svázané. Můj slib však víte. Slib, slib, pořád jenom ten váš slib. Guido, jako služebník boží, nesmíte takhle sobecky upřednostňovat blaho své duše před blahem pozemským. Blaho pozemské jsem v poslední době nějak nezaznamenal. Guido, nabízím vám při tom pátrání svoji podporu. Cože? Slibujete, že přispějete svými detektivními schopnostmi? Asi špatně slyším. Za to jste mi předepsal tohle odříkání. Bože, on vypadal jako... mních? Jako mních? Tím se kruh podezřelých v klášteře opravdu dost zužuje. Motiv? Motiv? Proč vraždil? Žárlivost, hamižnost, msta, uspokojení sexuálních potřeb? To mi vlastně neřekl. Pane biskupe, kdybyste byl v biblických dobách u kriminální policie, tak... No tak co? To by Kain ještě běhal na svobodě. Jenže, můj milý Guido, já mám přece vás. Samozřejmě legendě o půstu faráře Brauna se ctí dostojíme. Nesmíte dát na sobě nic znát. Vrahem může být každý. Každý. Dobře. Tři podmínky. Jistě. Za prvé, zásobování po jezeře se opět ujme Armin. Souhlasím. Za druhé, najdete práci pro Rozhauptnerovou. Guido, jak nezištně vymyslíte na své bližní. A za třetí, tenhle slib už po mně znovu chtít nebudete. OK. OK? Nemůžu přece na všechno říkat amen. OK je světská forma souhlasu, Guido. OK. OK. Amen. S kým se obvykle projíždíš? Jen tak sám, proč? To ti nevěřím. Co pak ty mě špehuješ, Klaudie? A je k tomu snad důvod? Ne, ovšem že ne. Policie ten případ uzavřela dost rychle. O sebevraždě se nedá pochybovat, nechal dopis na rozloučenou. Žádný dopis jsem neviděl. Co říkáte? Nic, chudák Bonifácius. Prach si, člověče, a v prach se obrátíš. Odevzdáváme duši bratra Bonifácia tobě, pane, a prosíme tě o milost. Já. Jen Bůh ví, jaké boje se odehrávají v duši smrtelníkově. Dlouhá léta se věnoval výhradně překladům knih, díky nim přispěl ke slávě kláštera a teď tohle. Slituj se, pane, neboť se světem rozžehnal dobrovolně a tudíž dar života... Nedokázal své hříšné tělo ovládnout. Pošťačka? Nemohu mu to mít za zlé. Bůh ti dopřeje věčný klid. A jeho věčné světlo nech ti svítí. Pane, dopřej mu spočinout v míru. Amen. Otče, něco pro vás mám. Dobře. Děkuji. Moc vám děkuji. Bůh vám zaplať. Klaudia se jmenuje to pokušení.
Nezlobte se, ale pospíchám. Jen se chci zeptat, nemáte pro mě poštu? Jmenuji se Braun. Guido Braun. Já musím všechnu poštu odevzdat opatovi. Zeptejte se ho. Vážně všechnu poštu? Už musím jít. Páter Pankráci, pomohu vám. Ne, já to zvládnu. Já to zvládnu. A kdyby to bylo moc těžké, pomůže mi sám náš pán. To je ten nejlepší pomocník, jak se píše už v Bibli. Tohle asi nebudou Bible, viďte. A jak víte, že v tom jsou knihy? Jsou z internetového knihkupectví. V klášteře přece internet nemáte. Vždycky se cesta najde, ale prosím vás, opatovi ani slovo. Nač ty tajnosti? Jsou to kalendáře z Playboye? Faráři Braune, co si to o mě myslíte, ha? Vždyť jde jen o pár knih. Takže jen pár knih. Vždyť to je jen pár knih, které změnily dějiny světa. Správná kniha ve správnou dobu. A nesprávná v nesprávnou dobu. A celý svět se zhroutí v troskách. V naší knihovně jsou svazky, které by člověk radši neměl vůbec číst. A jsou i v tomhle? V tom ne, ale tady, tady. A páter Bonifácius měl v hlavě taky takovou? Děkuju vám, faráři Braune. Víte, Done Camillo, řekl Pepone, co jsem na katolické církvi nikdy nepochopil? Že ji založil právě Petrus. Ten apoštol Petrus, který svého pána... Zkus další kapitolu. Conversiones fideles. Připadl nám čestný úkol převést tuto vzácnost z 15. století do našeho jazyka. A protože hlavní překladatel páter Bonifácius se odebral k pánu našemu, pověřím touto prací pátera Andreas. Už zase on. Jemuž bude cenou oporou páter Pankrác. Páter Pankrác už není nejmladší. Nevím, jestli bychom mu neměli dopřát klidu. Kniha je psaná v jednoduché latině, on to zvládne. Ale otče opaté. Tak. A nyní se spolu za našeho zesnulého bratra pomodlíme. Dopřej mu, pane, věčného klidu. Tvé věčné světlo nech mu svítí. Dopřej mu spočinout v míru. Amen. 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 Celý jsou bez elektřiny a tady mají počítač se solárním panelem. Faráři Braun. Páter Andreas, vy jste mě ale vyděsili. Co tady děláte? Něco jsem hledal. A co? Od Guarešiho Don Camillo a Pepone, co nám četli. Je to veselé. Ano, je to veselé. Myslel jsem, že v klášterech se k jídlu předčítá pouze z Bible nebo z duchovních spisů. Někdy i něco pro pobavení. Smích je dar Boží. Toho se nesmíme ani my odříkat. Našel jsem si to místo, které nám dnes četli při večeři. Víte, Done Camillo, řekl Pepone, co jsem na katolické církvi nikdy nepochopil, že ji založil právě Petrus, ten apoštol Petrus. Až jsem to přečetl a pak ho Bernardus zastavil. Mm-hmm. Pokračujte. Ten apoštol Petrus, který svého pána třikrát zradil. Chceš tím říct, zahromoval Don Camillo, že má církev je dílem zrádcovým?
To odvoláš, zahrozil Don Camillo, jinak tě nechám zbičovat. Proč musel skončit právě tady? Nevím, co pátera Bernarda tolik rozčílilo, ale zřejmě nemá rád násilí, stejně tak jako já. O tomto svědci nemá příliš vysoké mínění. Ale teď vás musím požádat, abyste knihovnu opustil. Ta totiž slouží výhradně mnichům zdejšího kláštera. Aby si nikdo nevšiml, že tady máte počítač? V klášteře, kde opat odmítá jakoukoliv techniku? Ten počítač jsme dostali, abychom mohli přeložit nový nález z Kumránu a počítač potřebuje elektřinu. No, to je logické. Vy jste páteru Bonifácovi asistoval? Spolu s páterem Pankrácem. Je to týmová práce, tak říkajíc. Jako teď pomáhá páter Pankrác vám? Sám bych to asi nezvládl. Co stojí v těch vzácných kumránských svitcích? Proč jste tak zvědaví, faráři Browne? A moc nedůvěřivý, pátere Andreasi? Tato knihovna skrývá cennosti nevyčíslitelné hodnoty. Myslíte, že chci krást? Zlo často sídlí i v těch nejlepších lidech, faráři Browne. To je pěkná drzost. Ale to vy víte. Nezapomeňte na staré pravidlo benediktínů. Ora et labora, modli se. A pracuj, tak pojďte. A pracuj, no nazdar. Měli bychom evangelium přepsat. Pro spána žní, aby do svých vinic poslal další služebníky. Co vlastně píše páter Bonifácius v tom dopise na rozloučenou? Jen to, že se zamiloval do té Klaudie z pošty a že velice trpí tím, že ona se k němu chová tak chladně. Podle všeho nebyl jediný. Rozumíte mi, že? Ještě jste nezažil vinobraní? Já spíš vypomáhal se sklizní chmele. V Bavorsku jsou taky vinice. Jo, ve Frankách, jsem z Horního Bavorska, tam se pije pivo. Proto taky nevím, jak to chodí na vinobraní. Tak co mám dělat? Tenhle jste trhat neměl, faráři Brown, nevidíte? Tady už se začíná projevovat hniloba. Ten by nám pak mohl nakazit celý koš. Takže jeden zkažený článek dokáže nakazit celek. A proto se musí ten zkažený článek odstranit. Jako tady. Nebo se ten zkažený článek odstraní sám, jako v případě bratra Bonifáce. A proto vydá na smrt bratr bratra a otec dítě. Povstanou děti proti rodičům a připraví je o život. Budou nás všechny nenávidět pro mé jméno. Ale kdo vytrvá až do konce, bude spasen. Marek 13:12. Z trnitého keře promluvil Bůh k Mojžíšovi, faráři Browne. Jenže v mém keři byly trny a nepomocná ruka páně, která by mě zachytila, pátere Jakobe. Někdy k nám Bůh hovoří i skrz tělesné utrpení. Tak do práce. Jste lékař a netlumočník pána. Má péče směřuje nejprve k duši a pak teprve k tělu. Tak? Bude to poněkud pálit. Jod? Na dezinfekci, ano. Jak dlouho už děláte doktora? Právě jsem v tomto povolání oslavil svých 35 let. Nerad bych se vás dotkl, ale má intuice říká, že další vzdělávání zanedbáváte. Intuice?
No, jodem se už 25 let nedezinfikuje. Vážně? My mniši žijeme tak zdravým životem, že se obejdeme i bez moderní medicíny. Všichni ne. Jak jste si možná všiml, mluvím o páteru Bonifáciovi. A ten... ten zrovna moc zdravě nežil. Jak to myslíte? Stále by se dával jen v knihovně. Ten by zakrátko zemřel na zaprášení plic. Jakou příčinu smrti jste u pátera Bonifácia diagnostikoval? Smrt je v životě ta největší jistota. Dříve či později tam musíme všichni. Žádná není nepřirozená. A platí to, i když někdo Bonifáciovi, jak to říct, pomohl ke smrti trochu předčasně? A myš, které kočka překousne páteř, zemře nepřirozenou smrtí? Ta kočka nezná desatero a zvlášť ne to páté nezabiješ. Ta myš taky ne, když krátce před svou smrtí spořádala 20 ponrad. Proto uvádíte na každém úmrtním listu jako příčinu přirozenou smrt? Vždy se přece jedná o vůli páně. Tak krásně poslouchat. Jsi ten nejlepší přítel, jakého si můžu přát. Nezlob se, já už vážně musím, zítra vstávám brzy. Vem mě sebou, prosím tě. Nechci být dnes v noci sama. Tak, Armine, dáme se zase do práce. Facínem, sanguine, quindecium. Hned jsem zpátky. Dobře. Tak a teď... pěkně do košíku, ať si co nejdřív u Armina. Haló? Všechna čest. Armine! Armine! Co se stalo? Chlap v kápi mě praštil přes hlavu. A jak vypadal? Nemám tušení, jako každý jiný mnich, do tváře jsem mu neviděl. A co říkal? Ale co farář? Kruci. Nějaké zprávy od našeho Sherlocka? Nic. V
klášteře není proud ani žádný komunikační prostředek. Opat to striktně odmítá. Tenhle. Nikodémus. Nikodémus, jo. Tenhle Nikodémus to poněkud přehání s tou svou předpotopní představou o vedení kláštera. Mýlichu čas nás tlačí. Víte, že mé jmenování kardinálem je... Už jsem podnikl veškerá opatření. Jak to myslíte? S doktorem Watsonem po boku by náš Sherlock Holmes měl lepší výsledky. A mnohem více informací. Mýlichu. Pátere Andreasi, promiňte mi, že ruším, komu patří ten osel? Jednomu františkánskému mnichovi, který ráno přicestoval ze severu. Podniká, abych tak řekl, pouť do Říma. Na oslovy? I náš pán Ježíš Kristus přijel přece do Jeruzaléma na oslovy. Jedenáctá egyptská ráno kriminalistiky. Co vás sem zavál? To koukáte, pane faráři, co? Já jsem všude, kde jste vy. A jak víte, že jsem v klášteře? Od vašeho šéfa přece. Ducha přítomně usoudil, že beze mě tenhle případ nerozluštíte. Tak a proto vás navlékl do téhle kutny? No ne, to byl můj nápad. Viděl jsem to v televizi. Mnichové, kteří putují do Říma, jedou vždycky na oslu. Dobrý, ne? Ten osel a já jako kapucín. Františkán Geigre. Ne, kapucín. Mám kapuci. Všechny řády mají kapuci. I kapucíni? No jistě. No tak v čem je problém? Jak vidím, faráři Browne, už jste se s naším novým hostem zpřátelili. Jo, už jsme odhalili jisté společné stránky, pane Nikodém. Ano? A jaké? Hlavně náboženské věci. Poslední věci... Člověka. Poslední otázka, proč na ní existuje jen jediná odpověď, když každá odpověď plodí novou otázku. A tak podobně. Neměl byste se postarat o to své zvíře? Jo, asi bych měl. Tak zatím. Jděte s Bohem, páter... Albinus. Páter Albinus. No tak já už půjdu. S Bohem. Páter Albinus je podivín. To jistě. Budu ho radši sledovat. Vy ho vážně neznáte? On vám něco říkal? Ani ne. Ukázal mi doporučující dopis našeho biskupa, v němž nás požádal o jeho vstřícné přijetí, ale vy jste mi ještě neodpověděl na mou otázku. Tak znáte ho? Otče opate, já žádného pátera Albina neznám. Jak dlouho chce zůstat? Doufám, že jenom krátce. Ale na oslu do Říma? Třeba ho chce přivázat k Petrově stolici. Nemám pro tento druh humoru pochopení, faráři Browne. Odporuje to mým zásadám. Zesměšňujete takto naši víru. Mám pocit, že vy tady smysl pro humor postrádáte. Uvědomte si, prosím, faráři Browne, že klášterní společenství není žádný zábavní spolek. Geigre! Chvíli jsem pořádně nevěděl, kdo je kdo. Jak to? No, to byl vtip. A propos, představený kláštera se oslovuje otče opate. Když už se někdo přicestuje na oslu a v přestrojení, měl by aspoň vědět, jak se jmenuje. No, ale vždyť to dopadlo dobře. Hm.
Ano, páter Albinus. Dobrý, co? Ano, je tady. To je biskup. Excelence. Zdraví, můj milý Kvído. Tak, jaký je stav věci? No, stav věci, no tak, jak bych to řekl, mniši jsou upovídaní jako kapři. Máme tělo a dopis na rozloučenou, který se zázrakem sám položil do celý zmizelého krátce poté, co byl nalezen. No, to jste se překonal. To už zase mílich pokouší mou lásku k bližnímu. Kvído! Tohle je teprve ta první vražda. Co když bude následovat další? Faráři Braune, tomu musíte rozhodně zabránit. Haló? Mobil se vybil, Geiger. Tady elektřinu neseženete. Šum. Mílichu. Konec. No co? Máme tam faráře Brauna i Geigera a vyšetřují. Ruční nabíječka. No z toho osla ho přece nedobiju. Zapojit a točit. Kudy? Páter Pankráci, co se stalo? Kdo je to? Páter Pankráci. Zavolejte mnichy, zvoňte na zvony, udělejte něco, aby přišli. Chcete vidět, kdo se chová podezřele? Nesmysl, potřebuju někoho, kdo se vyzná v tomhle mechanismu. Musíme to přece zvednout. Jo. No tak běžte už, pohyb. Páter, kdo to byl? Nak. Hamony. Ano. Na kamády. Bože, faráři Braune, co tady děláte? Já? Nic. Geiger, teda bratr Albinus a já, my jsme tu pátra Pankráce našli. Slyšeli jsme křik, vy ne? Ne, ne, my jsme zpívali. Rychle, ale opatrně. Trochu rychleji, rychleji. Dobře. Tak. Bůh ti odpust. Našel ho farář Braun. A chudák páter Pankrác ještě žil? Ano. No? Sotva jsem mu stihl dát poslední útěchu. No a nestihl vám ještě říct, jak se to všechno stalo? Bohužel ne. Otče opate? Co je to? Oddával se hříchu tělesné žádostivosti. Mém klášteře, ďáblovo dílo! Všiml jste si tu něčeho? Čeho třeba? Jestli tu nebyl ještě někdo. Vy jste byli na modlitbách, že? Ano, jistě. Až na vás? A toho Františkána? Nemít alibi není horší, než nemít motiv. Bez motivu není činu, já ho nemám. A já už vůbec. Víte o někom, kdo by mohl mít motiv? Otče opate? Vy mluvíte skoro jako policista. My všichni zde jsme viny prosti. A proto na mě a na bratra Albína házíte kamenem. Zapomínáte, že už máte v klášteře dva mrtvé. To byla nehoda. Je to vůle boží. Zřejmě na pátra Pankráce přišla druhá míza a pod tento lis si ukrýval své hříšné obrázky. A vy tenhle lis ještě stále používáte? Zřídka kdy. A když je chtěl vytáhnout, omylem to zařízení spustil. Ale proč tam vlastně lezl? Druhá míza činí muže nepozornými. Co je to druhá míza? To vám vysvětlím, až budete starší.
Kvído, co se to stalo? Baterka se vybila. Baterka, mýlichu. Aha. Kvído, nezasloužím si alespoň trochu vděčnosti? Vděčnosti za co? No, za to, jak vás na dálku podporuju. Za to, že jsem vám tam propašoval Geigera v přestrojení a umožnil tak tohle komunikační propojení. To už je skoro jako u toho nezranitelného, jakže se jmenuje. Bond. James Bond. Bond. James Bond. Víte. Na hotinky ty tu taky máme jako Bond. Na hotinky? Prosím? Pátera Pankráce nalezli zavražděného a s jejich fotografiemi v ruce. Na hotinky? Mílichu. Tyhle dámy byly na fotkách, které měl Pankrác v ruce, když ho rozdrtil vinařský list. Pátera Pankráce a s nahotinkami v ruce rozdrtil list na víno? Farář Brown? No ovšem. Ten list byl prý jeho skrýší, ale mně se to moc nezdá. Ještě ho používali. Nejde mi to dohromady. To je vražda. Kvído, to je ta další ohlášená vražda. Taky myslím, ale s tímhle názorem jsem tady jediný. Excelence, říká vám něco Hamády nebo Hemády? Jakže se jmenuje? Haló? Haló? Tu nabíječku mi poslal sám ďábel. Kvído! A kru! Zatra! Té, už se mi zase ztratil, mýlichu. Mýlichu! Musíte to spojení trochu vylepšit. A paní Rozhauptnerová musí vylepšit kořenění. Mýlichu, vždyť jste nepronesl modlitbu před jídlem. Za to přece nemůžu děkovat. Tak se... No, paní Rozhauptnerová, co to má být? Pokus o vraždu? Jen chlebová polévka. Církev musí šetřit. Jenomže ne na nás. Svazují těžká břemena a nakládají je lidem na ramena, ale sami se jich nechtějí dotknout ani prstem. Matoušovo evangelium 23:4. Verš 3. 4. 3. Ne. 4. Mýlichu? Najdete pro paní Rozhauptnerovou okamžitě nový okruh působnosti. Geigere, vyspíte tady? No ovšem, jsem přece poutník. Legenda musí sedět. Točte chvíli, vy už necítím ruku. Geigere, co si o případu myslíte? To se ptáte mě? Jiný tady není. No, já s vámi souhlasím. Nic jiného jsem nečekal. A s čím? S vraždou. Nehoda to nebyla. A ty obrázky Pankrácovi očividně někdo jiný podstrčil. Kdo s nimi poleze do lisu, aby spáchal sebevraždu? A když je uvnitř, tak mu to hned nespadne na hlavu. To je víc než náhoda. To někdo zaonačil. Sebevražda? Vy byste se při ní snad nechal rozmačkat jako hrozen? Sebevrahy nemůžete poměřovat normálně, to nejsou vrazy. A kromě toho přece náš pán sebevraždu zapovídá. Vraždu taky. Teď vy, nebo mi upadne ruka. Tak já budu zase chvíli točit. Ale jestli je to ta druhá ohlášená vražda, nabízí se otázka na souvislost mezi Bonifáciem a Pankrácem. Že by tady někdo neměl rád překlady? To je ale nesmysl. Mně je to šuma fuk, protože já tady jako páter Albinus skončím. Objednám si sem speciální jednotku a soudní příkaz k prohlídce kláštera. A provětrám to v téhle zřícenině, že tady budou kutny lítat. Geigere, to nám nepomůže. Já tenhle spolek znám. Uzavřou se do sebe. Jediný mnich tu s námi nebude mluvit. No, však já mám svoje možnosti. Byl jsem na kurzu. Geigere, slyšíte? Už dospívali. Geigere, bude lepší, když nás spolu neuvidí. Budete pokračovat do Říma. Co budu dělat v Římě? Ne, ve skutečnosti. Jen kvůli mnichům. Zůstaňte poblíž, potřebuju externí pomoc. A jako první mi zjistíte, kdo je to ten Hamády. Hamády.
Armine, tak kde jsi? Doufám, že jsi pochopil tu špetku té kuchyňské latiny. Já už to nesnesu. Ty strašné pomluvy o mně. Nebo taky věříš, že jdu s každým mužem? To ne. A proč by? Vždy, když roznáším poštu, tak vnímám opovržlivé pohledy. Armine. Ty umíš tak naslouchat. Je něco, co jsem ještě nikomu neřekla. Ale musíš mi slíbit, že to nikomu nepovíš. Dobře. Obávám se, že bratr Bonifácius je... Teď ne, prosím tě. Armine? Armine, jsi to ty? Odkud mi to voláte, pane faráři? Vy nejste v klášteře? V klášteře je teď peklo. Ano, já vím, právě proto tam už nepojedu. Málem mě přizabili. Chceš mě nechat vyhladovět? Ne, pane faráři. Ale já tam stejně nepojedu. A chci, abyste se vrátil. Dělám si o vás starosti. Jsou tam sami blázni. Dnes v noci zemřel páter Pankrát. Cože, páter Pankrát? Co je s ním? Umřel. Zavražděný. Jak zavražděný? Armine, potřebuju přístup na internet. Kde ho najdu? Internet, kde? Ceposova internetová kavárna, u tržnice. To byla Klaudia? Na tu si dej pozor. A proč? To ti vysvětlím později. No, ale až zítra přiveze poštu, mohla by vás vzít sebou do města. Vrátnému přece nikdo neproklouzne. Však já už najdu způsob, jak bratru na bráně uniknout. A mohl bys mi poslat po Klaudii svačinku na cestu? Kruci, baterka. Pane faráři? Pane faráři! Zatraceně. Promiň. Abhorre manus, čili ruce pryč. To určitě. To by se vám tak líbilo. Jakube? Co je vám, faráři Brown? Mám hrozné bolesti zubů. Můj zub moudrosti se musel úplně zbláznit. Hned po stráži u mrtvého vás ošetří. Cože? Vy jste i zubař? Milosrdných Samaritánů se taky nikdo neptal po diplomu. Žádám vás o milosrdné předání kolegovi s elektrickou vrtačkou. Kdo... Chce kam? Pomozme mu tam. Děkuji. Je příčina smrti přirozená? Jistě, že přirozená. Nehoda. Jinak by policie přece jeho tělo nevydala. Zdravím, Klaudie. Pane faráři. Tak co? Můžeme vyrazit. Pošta je u opata. Nedal vám Armin pro mě balíček? Ne, a proč? To nic. Stát! Vy odtud nesmíte, to snad víte. Nebo vám opat udělal svolení? Mám od pátera Jakuba doporučenku k zubaři kvůli zubu. V pořádku, pane faráři. Uzdravte se. A dobře se držte. Klaudia je divoška. Přemůžu se.
vám Armin vůbec nic neřekl? O čem? No o mně. Ale ano. A co? Že se modlíte a postíte. I když ne s velkým nadšením. Jinak nic? Co ještě se dá v klášteře dělat? Třeba uctít mrtvého. Jak to myslíte? Ty bílé lilie na marách u Pankráce, ty byly od vás? Pankrác jistě vynikal těmi nižskými... ctnostmi? Ano. Jsou jen tři, ne? Chudoba, oddanost a zdrženlivost. Tak to měl jenom dvě. A kterou neměl? Oddanost neznal. Jak jste na to přišla? Občas trval na tom, že jeho pošta nebude chodit přes Opata. A co dostával? Knihy. A nebyly to noviny, časopisy nebo brožurky? Jak to myslíte? No, je možné, že Pankrácovi z těch tří cností zůstala jen ta chudoba. Chcete říct, že nebyl zdrženlivý? Ne, pane faráři, to se ble. Náš biskup. Jak jste přišel na to, že ty Pankrácovy lilie jsou ode mě? Ty květiny před pár dny na Bonifáciově hrobě byly také od vás. Pane faráři, prosím. Bonifácius v dopise na rozloučenou napsal, že se do vás zamiloval, ne bezdůvodně. Teď se ke všemu scházíte s Arminem. Co se děje? Vystupte si, prosím vás. Já se vás nechtěl dotknout, jenom si skládám jedna a jedna dohromady. Už ani slovo. Ven. Ale já musím do vesnice. Jo, není daleko. A pohyb vám udělá dobře. Haló? Geigere? Kde teď jste? A pan farář. Vyšetřuju. Co vyšetřujete? Ve věci Hamády přece. Kde? Služební tajemství. Geigere! V jednom hamamu. Vy chcete zjistit, kdo je to Hamády v hamamu? Co pak jste se zbláznil? Snad tak nahlas je tady. Kdo? Přece Hamády je v hamamu. Hamád je v hamamu? Bože, zač mě tak trestáš. Geigere, jak jste na to přišel? Řekl jste mi přece, že mám zjistit, kdo je Hamády. Široko daleko je jen jeden Mohamed al-Hamády, majitel lázní v Tunisu. Dokonce má i licence na paragliding. Co má tunisky majitel lázní s paraglidingovou licencí společného s vraždami dvou benediktinských mnichů? To se tu právě snažím vyšetřit. Geigere. Ano. A nemohl byste mě vyzvednout? Jak vyzvednout? Jsem nahý. Tak zůstaňte tam, kde jste. Nahého bych vás teprve nesnesl. Díky, pane faráři. Zůstanu tu. Výborně. Výborně, já zavolám Rozhaupnerovou. A? Pozdrav pánbu, pane faráři. Rozhaupnerová, co to slyším? Pozdrav pánbu? To má na vás biskup takový vliv? Tam já už nejsem. Jak to? Co se stalo? No, uvařila jsem jim frikadelky tofu, rýžový nákyp a chlebovou polévku a oni mě z toho vašeho biskupského ordinariátu vyhodili. Kdybyste tohle uvařila, mě taky bych vás vyhodil. Co tady děláte? Něco, při čem se mohu realizovat. Tak to volám včas, potřebuju vaše řidičské umění. To bohužel nejde, pane faráře, rozvážím totiž po Frankfurtu jídlo. A nevíte náhodou, proč přijel biskup do kláštera? Rozhaupnerová. Rozhaupnerová. Ta baterka. Promiň, ale já zapomněl tu nabíječku.
Vezmete mě? Dobrý den, pane kolego. Nad ekumenistické sepětí. Takže myslete na to, pane faráři. Když ne my, tak kdo jiný? A zpátky na zemi. Pochválen buď Pán Ježíš Kristus! Až na věky, všechna čest. Dřív jsem dělal ministranta, proto mi to automaticky naskočilo. Řekl jsem to správně? No ano, správně. Já jsem Cepo. A já farář Braun. Dostanu se na internet? Jasně, samozřejmě. Pojďte se mnou. Tak, tady máte volný přístup na switch. 4 centy za minutu a tisky za příplatek. Nic jiného jsem nečekal. ISDN nebo DSL. DSL? To je rychlejší. A umí tvůj software převod do formátu PDF? Jasně, vy se teda vyznáte. Bůh je všemohoucí a já jeho sluha. My jsme tým. Fajn. Jo a nic se sexem. Důstojnosti. Jo. Qumran. 23 nálezů. Qumran je jeden z nejdůležitějších pramenů k analýze raného křesťanství. Confessione. Už chápete, co tím myslím? Nejedná se o poznatky pouhého věřícího, nýbrž o poznatky odaného přívržence. No? A ten byl, jak víme, velice odaný. Inu, středověk byl, můj milý Nikodéme, v některých věcech velmi svobodomyslný. Ale Confessiones Fideles jsou opus porci et diaboli. Ohavné dílo, ďáblovo. Drahý biskupe, stali jsme se obětí moci slov. Obětí moci slov? Ano. A v tom nejhorším smyslu. Vláda těchto slov, biskupe Hemelráte. Zde vidíte její kruté následky. Kdo je to? Páter Pankrác. Zavražděn? Co vás to napadlo? Nehoda. Práce na překladu Confessiones Fideles. Na něm zanechala své stopy. Mohu jen doufat, že ten druhý páter prokáže větší odolnost. Je mladší. Přesto i páter Andreas je ohrožen, velmi ohrožen. V roce 1542 byl pokus o překlad Confessiones Fideles z neznámých důvodů přerušen. V roce 1763 vyhořel klášter svatého Eustacha, v němž připravovali francouzský překlad. V roce 1852 se irský mnich Damián, který knihu překládal v klášteře v Kerry, utopil v přílivové vlně. Na této knize spočívá kletba. Kletba?
Páter Pankrác byl zaníceným zastáncem mnišské ctnosti a zdrženlivosti. Ale když dostal toto ďáblovo dílo do ruky, podlehl hříchu. Odpadek jedné boty je podstatně vyšší než u té druhé. Páter Pankrác trpěl onemocněním kyčlí. Proto také kulhal. Hamády, 78 nálezů. Prosím. Nag Hammadi, to je fakt skvělý podnik. Tak ty ho znáš? No jasně, kacíři, heretikové, mučedníci. Já tyhle krváky miluju. V 45. byly nalezeny 3 kodexy psané v koptském jazyce. Jde o ranou památku z mnoha evangelií. A vy jste to snad nevěděl? Mně úplně postačí ta 4 svatá evangelia. To je strašná nuda. Za to v těch egyptských tam to žije. Žije? Věděl jste, že Ježíš měl s Magdalenou dítě? Cože? A nebyla to poběhlice. To si vymysleli lidi až mnohem později, kvůli Petrovi, který ji šikanoval. Cepo, dovol, abych tě upozornil, že evangelium je radostné poselství a ne bulvár. Pane faráři, já to svinstvo nenapsal. Teď se podívám na ty kumránské svitky. Ale to je taky nuda. To už nikoho nezajímá. Došlo kvůli nim k několika vraždám. Můžu vám něco poradit, pane faráři? Držte se Nag Hammadi. To je absolutní bomba, zaručuju vám, že nebudete zklamaný. No, už jste se Brownovi konečně dovolal? Ano, říkal, že je teď objednaný k nějakému doktorovi. Doufám, že ne kvůli podvýživě. Ten váš spontánní humor není vždy nejvhodnější, monsignore Mýlichu. Pane Schmidte? Pane biskupe? Zastavte, prosím vás, u nejbližšího supermarketu. A kupte mi tam jednu roli alobalu, ano? Jednu roli alobalu. Kvído. Excelence. Doufal jsem, že vás tu najdu. Musím vám něco říct. Dejte sem ten alobal, Schmidte. Zabalíte do toho tu zpověď oddaného, monsignore, a pěkně pevně. Proč? Na té knize leží kletba. A proto ji chcete upéct? Jakže? Kulhal. Ten mnich, co se mi zpovídal, kulhal. A to mi říkáte až teď? Můj milý Guido, neměli bychom lidi soudit pouze podle jejich nedostatků. Tělo je pouze schránkou duše. Že kulhá jsem měl vědět. Uklidněte se, Guido. Případ je vyřešen, pachatel je mrtev. A v klášteře zavládne klid. Co prosím? Páter Pankrác kulhal. Kauza finita. Velbloudi pijí vodu, Mýlich pije vodu, takže Mýlich je velbloud, kauza finita. Co je tohle za logiku, Guido? Vaše, pane biskupe, vaše logika je to. Páter Pankrác mi při zpovědi oznámil další vraždu, svou, vlastní sebevraždu. Proč by se měl Pankrác zabíjet? Proč, prosím vás? To je kletba confessiones fideles. Co ta první vražda? To ještě v klášteře ta kniha nebyla. Neříkám to rád, ale asi musím dát faráři Brownovi za pravdu. Ten mnich, který vyšel z Bonifáciova pokoje, nekulhal. Takže je možné, že ten vrah tam stále je. Po Bonifáciově smrti pracuje páter Andreas na tom překladu sám, což se páteru Bernardovi ani trochu nelíbí. A Jakobus považuje všechno za přirozenou smrt. A ta pošťačka se chová fakt divně. Jaká pošťačka? Ta Klaudia. Na oba hroby položila květiny, bílé lilie. A v Bonifáciově dopise na rozloučenou je obviněna z mnohomužství. K
Kvído, jednoznačně to byl ten mnich, co se mi zpovídal. Do tváře jste mu neviděl a hlas pozměnil. Kulhá ta pošťačka? Ne každý, kdo kulhá, kulhá. Klaudia je latinského původu a znamená kulhající. Ale to přece nic nedokazuje. Já tím chci říct to samé a to je ten problém. Je to hrůza. Každopádně Pankrác byl zavražděn a Bonifácius taky a ta Klaudia s tím souvisí. Jinak by nebyla tak rozčilená, když jsem se jí na Bonifácia zeptal a na tom hrobě leželi lilie z jejího auta. A co z toho vyplývá? To nevím, ale co říkáte teorii, že vraždil kvůli Klaudii? Ten mnich ve spovědnici nepůsobil, že by se nechal zotročit nějakou takovou ženskou. Vy se v tom vyznáte, pane biskupe? Ne, každý má rozhauptnerovou. Nemáte na monsignora něco jako vypínač zvuku? Ne, to mi k němu náš pán bohužel nepřiložil. Excelence, říká vám něco Nag Hammadi? Nag Hammadi? To je to místo v Egyptě, víte, Mýlichu? Tam se našly svitky s biblickým textem, ze kterých vycházejí gnostikové a také i dnešní koptové. Kacířský materiál nás nezajímá, odporuje katolické víře. Podle nich měl Ježíš s Máří Magdalenou dítě. To je jenom stará pomluva, Kvído. Knihu knih naštěstí napsali evangelisté a ne předkové našich bulvárních novinářů. A proč tedy bylo jeho poslední slovo Hammadi? Pokud vím, páter Pankrác pracoval na překladu nového nálezu z Kumránu a ne na tom materiálu z Hammadi. Cestou jsem si všiml nějakého očistného podniku s názvem Hammadi. Třeba si tam dal páter Pankrác vyčistit svou kutnu. Měl byste ji vyzvednout, pane faráři? Farář Brown. No, vidím, že světský kolega vám moc nepomohl. Tohle jsem vám mohl poskytnout taky. Tady jste, faráři Browne. Už jsem měl starosti, moc jsme vás s páterem Bernardem při vinobraní postrádali. Kdo se jeví, trsklízí bouři. Dejte si na sebe pozor, pane faráři. Pane na nebi, Armine, už to vím. Tady je Armin, po signálu mi zanechte zprávu. Na toho je spolehnutí. Dietní strava. Věděla, že to pochopíte. Každý, kdo dostal květinu, je mrtvý. Teď jsem na řadě? Ne, to si vykládáte špatně. Lilii dostal každý, kdo pro mě něco znamená. Je to má oblíbená květina. Květ smrti. A nevinnosti. To radši. Armin mi řekl, co tu vlastně děláte. Jo, odtučňovací kůru. Mohli bychom spolu konečně mluvit? Prosím, můžete začít. Vím, že jste přišel, abyste ty vraždy objasnil. Jak jste přišla na to, že tady došlo k vraždám? Bonifácius nespáchal sebevraždu z nešťastné lásky ke mně. Někdo mu s tím pomohl. A Pankrácovi taky. Tohle mi dal před několika dny. Pro případ, že by se mu něco stalo.
proč jste s ním nešla na policii? Já mám strach. Z čeho? Bonifácius i Pankrác chtěli zveřejnit, co je na těch CDčkách. Oba z toho měli strach a jsou mrtví. A vy už teď víte proč. Najděte toho vraha. Ví něco páter Andreas? To netuším. Musím jít. Moment. U Bonifácia jste sebevraždu z nešťastné lásky kategoricky vyloučila. Proč jste si tak jistá? Doufám, že jste těm pomluvám o mě nevěřil. Nebyl do mě nešťastně zamilovaný. A proč? Byl můj muž. To zírám. Byli jsme manželé už přes 2 roky, když Tobias uslyšel hlas Boží. I apoštolové opustili kvůli Ježíšovi své rodiny. Stává se to, ale proč musel zemřít? Měl z něčeho strach a chtěl se z toho kláštera rychle dostat pryč. Mniši ho nechtěli pustit. Přestaňte! Bernarde, vy jste se zbláznil! Pátere Andreas, jak je vám? Pane faráři, zakázal jsem vám přece chodit do knihovny. Nechcete, abych vám zachránil život, vy Gandhi? Nechat se mlátit a nebránit se, je hloupé. Už jsem vám řekl, že každou formu násilí zásadně odmítám. Podíváme se, jak s násilím souvisí tahle CDčka. Co je na nich? To hned uvidíme. Pojďte se podívat. Říká vám to něco? Je pro Vatikán to tež, co byl Vezuv pro Pompeje. Říká vám něco Nag Hammadi? Od včerejška. Při překladu těch nových svitků z Kumránu jsme odhalili něco, čemu jsme nemohli uvěřit, nechtěli uvěřit. Páter Bonifácius, Bůh mu buď milostiv, porovnal tyto poznatky s těmi z Nag Hammadi a... Páter Bonifácius tedy podle vás zemřel proto, že v obou materiálech zjistil, že se shodují v rozhodujících bodech? Přesně tak. To by znamenalo, že Ježíš nepověřil založením církve Petra, ale svého oblíbeného učedníka Jana. To by byla katolická pohroma. To rozhodně. Musíme pryč. Určitě se zase vrátí. Pojďte. Jestli Petrus skála je psáno v Matoušovi a na té chci vybudovat svou církev. Ježíš tak etabloval papežský úřad. Ty nálezy z Kumránu a Nag Hammadi by tu skálu zbořili. Ale jak to? Zakladatelem církve není Petr, který svého pána 3x zapřel, ale Kristův následovník Jan Evangelista. A tahle fakta chtěl Bonifácius zveřejnit? I páter Pankrác. Jenom já neměl odvahu. Ale když je teď zavraždili, dál mlčet nemohu. On tím ignoroval hodnoty nenásilí a také čestnosti. Ale kdo? Faráři Browne, pojďte k nám. Opat Nikodémus? Zadal úkol a páter Bernardus byl svolným vykonavatelem.
Ten mi byl podezřelý už na vinobraní. Musíme pryč. Vždyť si to představte. Jan jako zakladatel církve. Co papežský stolec? Právě. To by Petrův stolec a vůbec celé papežství zpochybnilo. Katolictví bez papeže, to bychom se mohli rovnou rozpustit v ekumeně. Nic. Pátere Andreasi, vážně nemohu dopustit, aby tvé poznatky doznaly sluchu veřejnosti. Já vím, že jeden zločin plodí zase další. Avšak někdy je takového činu třeba, aby se zabránilo ještě horšímu zločinu. Nic, otče. Pak není možné váhat. A věř mi, nikdo nezhřešil víc než ten, kdo hanobí církev Boží. Neboť psáno jest, že mocnosti pekelné nevyjdou na světlo světa. Nic, otče. Z něho nemluví svatý duch. Zbláznil se, pojďte. Mohl bych se vám vyspovídat. Chci předstvořitele předstoupit čistý. Nebudete nikam předstupovat kvůli kousku papíru, o kterých mám své pochybnosti. Tak už pojďte. Tak. Tímhle točit. Geigere? A kde zase je? Pronikli jsme do církve, aniž bychom narazili na odpor. Co teď? Geigere, pospěšte si, prosím vás. No, to mi ani nemůžete přijít naproti. Točte trochu rychleji. Geigere, opat! Ne tak rychle, ještě ho nemám. Pan opat. Páter Albinus? Ale ne, už jsem doputoval. Už ho mám, jeho jméno? Nikodémus van Kojken. To si nebudu pamatovat. Odložte pochodně a o krok ustupte. Odložte pochodně. O krok ustoupit. O krok dozadu. Zatýkám vás pro důvodné podezření z podněcování k vraždě. Ke dvěma vraždám. A z podněcování pokusu o vraždu. A taky dvakrát. Ke dvěma vraždám a z podněcování pokusu o vraždu taky dvakrát. Amen. Amen. Blahoslavení ti, kteří trpí. Jo. Tak kde jste, pane faráři? Tady. Vyrazit. Jo, stačí. Tak, prosím. Geigere, můj drahý posle Boží. Srdečně vám blahopřeji k jmenování opatem a žehnám vám, drahý pátere Andreasi. Děkuji, excelence. Milý faráři Braune. Srdečné blahopřání i ode mě. Bůh vám žehnej v tomto těžkém úřadu. Děkuji. A co bude s tím materiálem? S jakým materiálem? S tím novým. Nag Hammadi, Qumran, svatý Jan a tak dále. A tak. To bohužel Nikodémus před svým zatčením zničil. Důkazy nejsou, není tedy co zveřejňovat. Boží prozřetelnost
je nekonečná. A dál? Dál? Gloria in excelsis Deo. Bůh buď milosti v tomu, kdo zradí jeho ideály. Ve jménu svaté matky církve. Pravda, faráři Braune, pravda. Hodně štěstí, otče opat. Děkuji vám, drahý Kvído, z celého srdce. Jistě i pro vás je tento den dnem radosti. Vyřešil jste případ a v budoucnu s mou podporou vaší kriminalistické činnosti nepočítejte. S tím je konec, faráři Braune. Srdečně blahopřeju, otče opate. OK. Amen, Kvído. Amen. Vždyť jo, dobře, OK je přece světský souhlas.